Zpočátku jsem byl k obviním z jeho strany poněkud skeptický. Nechat se šikanovat od někoho jako je Nora? Jenže moje představy o tom, jak se všechna obvinění vůči Noře od Marka ukáží jako lichá, se nenaplnili. a do novin skutečně pronikají konkrétní případy šikany podřízených právě ze strany Nory Fridrichové. Bývalý člen štábu pořadu 168 hodin promluvil, že je to sice náročný pořad již z podstaty, ale mnohdy to šlo až za hranu. Všech devět reportérů 168 vnímalo prostředí na pracovišti jako dlouhodobě stresové nad únosnou míru, styl řízení pořadu jako neprůhledný, nepředvídatelný, nepředvídatelný a hraničící s šikanou. Právničky, kterým se zaměstnanci svěřili, vypověděli také, že někteří redaktoři zaznamenali zhoršení svého zdravotního stavu. Další bývalý zaměstnanec popisuje i případ, kdy Nora nutila redaktora se zápalem plic, aby šel natáčet ven v zimním období. Nebo dostali dva lidi možnost vybrat si, komu je víc špatně a že se ta reportáž prostě natočit musí.